D11 se rozjíždí a v Praze kolony na 5. května. Více teď v zelené vlně Radiožurnálu. Dobrá zpráva přišla z dálnice D11. Kolona, která stála od 5. až na 16. kilometr, se dala pomalu do pohybu. Já jsem mi koukal, že už jde pryč a teraz se byla na 16. kilometru nehoda, takže teď už se to rozjede a ty kolony nebudou, protože když to zúžení do jednoho pruhu už je pryč. Nicméně kolony stále ještě začínají na 5. kilometru. Lepší tedy bude jet po staré silnici a na D11 najet až ve Starém Vesci u Lysé nad Labem. Pomalu to jede i na Pražském okruhu směrem k plzeňské dálnici, kde byla odpoledne nehoda. Na R10 jsou kolony kvůli omezení na kilometru 12,5. Stojí se v obou směrech, jak do Prahy, tak do Mladé Boleslavi, a to nejméně půl hodiny. V Praze je pak nehoda na Českobrodské u čerpací stanice Shell u ulice Nad Táborem. Na Podolském nábřeží to také vázne a jižní spojka stojí od D1 na Barandov. Ulice 5. května směrem na Nuselský most a Nuselský most jsou na 4. Zelená vlna a víte kudy kam.